Přímo na Silvestra nachystalo svůj novoroční ohňostroj město Lovosice. Na Václavském náměstí ho sledovali tisíce lidí. Stejně jako v jiných městech, i v Lovosicích se pořádající kulturní centrum Lovoš nechalo pro poslední světelnou podívanou roku 2018 inspirovat končícími oslavami stého výročí vzniku samostatného Československa a oblohu tak ozářily barvy trikolory. Po proslovu starosty Lovosic Milana Diana zazněla také státní hymna. Ostatní hudbu k ohňostroji si vybírali sami obyvatelé na stránkách města. Dámy a pánové, vážení hosté, město Lovosic, vážení spoluobčané, milá mládeži, milé děti.